Čauka, vás zdravím z Budapešti. Chtěla jsem tady udělat nějaký takový vlog jakoby z mýho víc života, a pak jsem tady nechtěla natáčet celou dobu. Takže natočím jenom nějaký... Ať se podívají na můj Instagram, to mám spoustu srandy. Chci natáčet jenom nějaký jako pěkný místa v Budapešti, když sem pojedete, abyste věděli, kam se vydám. Aby se mohli podívat dneska na moje Instastory. Tady vám dám Honzovo Instagram, podívejte se, tam ho tam dával spoustu úžasných Instastories, co ještě nikdy nikdo neviděl. Potřeba bys to vydala dneska v sobotu, kdy tam je to Instastory. On to tam bude furt, on tam dá určitě výběr Honza na do smrti. Dobře, můžete si kouknout na výběr Budapešť. Chci vám vždycky ukázat nápis, kam jdem. Chci vám tam dát mapu, kde to je v Budapešti. A pak nějaký záběry z toho, tak doufám, že se mi to povede. Takhle pracný video budeš dělat. Jo, tak čau. Budapešť se rozděluje na dvě části, které jsou oddělené Dunají. Tady je Markétin ostrov a tady tři mosty, které jsou takové jako orientační body. Tady ta je část taková jakoby židovská a je tady strašně takových těch barů a ruin pubů a restaurací. A tady na druhé straně jsou zase takové ty památky. První den. My jsme bydleli někde tady, první jsme se ráno šli projít na Markétin ostrov. Na tom ostrově a je to tady hrozně hezký na procházku. Jsou tady hrozně třeba taky dědečci, co tady hrajou na harmoniku a žebra. Mně je hrozně líto. A pak jsme si tady sedli, Honzi. Je pravda. Takže jsme si tady šli sednout na tramvaj na dvojku a jeli jsme po nábřeží až sem, úplně nakonec. A tady je ten market. Vidím pane revizore. Tak jsme přišli do tržiště, procházíme to tady a všude mají salámy a jako hodně jídla. Ale nemají tady vůbec žádný jako snacky. Jo, že my jsme si mysleli, že tady budou třeba nějaký obložený chleby s tou maďarskou klobásou nebo tak. A tady není jakoby nic, co se člověk může rovnou zakousnout. Takže si koupíme nějaký salám a samotný a dáme si to na lavičce. Rozuměli mi. This. Tak bychom tady si koupili snack, jo, nějakou housku, čabajku a pak jsme tady viděli, že tady je celý patro s tím street food, takže on zašel ještě koupit nějaký street food a tady hlídám místo. Jaké gulášek? Opravdovej bulharský. Maďarský. A polívka. Máš nový kámoš, jo? Já nevím, jestli se to může, ale to... My si prostě koupili víc jídlo a nesníme to, no, tak to tady to vyhodil. To je úplná bitka normálně. No, tak jim to dej z ruky, ne? Jak chce být taková ta hlubý žena. Tak to neházej, dej jim to z ruky. Pak jsme tady přešli přes most a vydali jsme se nahoru na Citadelu, tam jsou úplně krásné vyhlídky. Je tady spousta krásných modelek v Maďarsku. Žádný jsme nahoře, jo. A to bylo už asi 10 jako mezi zastávek a už se tam blížíme. Už tamhle už je ta socha svobody. Jsme si dali tu naši svačinku, co jsme si sem přinesli. Přeběhli jsme to z kopce dolů z druhé strany.
přejeli jsme teda přes most autobusem a jeli jsme až sem nahoru, což je jakoby nad tou židovskou čtvrtí. Donzi, dej to pryč, ty prase. Fuj. Dobrý, takže jsme přijeli sem a šli jsme na šíšu, do šíša roomu. Jsme se běhli tady dolů a šli jsme do Simpla Kert, co je takový ruin pub, prostě ta stará hospoda, to vám všechno ukážu. A tím končil vlastně náš druhý den. Pivo. My si bereme tamhle jelení masíčko, to je jenom tak na zobání. Pak Honza si vybírá ještě něco jiného na zobání. A pak tady máme. Já bych si chtěl vzít tohle, ale stojí to 90 korun. Tak si to vem, jsme tady jenom jedno. A je to 90 gramů. To nevá, tak je výjimečně, ne? A tady máme tuhle slaninu a chcem si udělat karbonáry doma. Čerstvý těstoviny, vajíčka a ještě chcem nějaký parmazán dobrý. Tyhle chci ty pidi, ty jsou dobrý. A nevím, parmazán, je tady asi. Formaggio per pasta. 150 gramů za 69, já nevím, jestli to je hodně nebo málo. Tak berem tohle. Mohli jsme jít do restaurace, uděláme si to doma, tak. Dneska druhý den a my jdeme dneska na parlament, pak do hradní čtvrti a pak zase do nějaký tý ruiny hospody, protože tam se nám včera strašně líbilo. Chceš to svým fanouškům říct? Jo, je to tam vidět. Tak jsme dělali takovýhle bumerang a já jsem nabírala ty listy do ruky a nabrala jsem tam nějaký psí hovno v tom. Mě trochu smrdí ruce, tak si to pak musím někde umýt. Honza má nový povolání tady, fotograf a pak zloděj foťáku. Nějaký dědeček dal Honzovi foťák, ať ho vyfotí a Honza s ním začal zdrát ze srandy. Ale pak se samozřejmě vyfotil a krásně poděkoval. Honzo, jak ti to líbí, tady ta budova, tady ta. Krásný, fakt hezká. Teď, ještě nebolí nohy. Mě ještě furt bolej, protože včera jsme šli do toho kopce a tam jsme šli fakt asi hodinu. Ještě když máš ty paralely, no. Já jsem trénovaný, víš, to bude v pohodě. Tak jo. Rychlá regenerace. Já nevím, jestli to tak vynikne na tom videu, ale je to fakt nádherný, úplně na městě a ten parlament je obrovská budova. Takže sem se určitě stavte, jenom tak jako na procházku okolo, na tu prohlídku jsme nešli. Tak, challenge. Jdu vlast na kopulečky, vytáhnu si kolho, tak dobrý. Je tady zákaz lezení, ale musíme to udělat rychle, snad nás nebudou nějaký vojáci. Místo pro stavbu parlamentu nebylo vybráno náhodně. Mělo představovat protiváhu královskému paláci vysoko na Budínském vrchu na druhém břehu Dunaje. To je pro info tamhle. Tam jdeme a na mě teďko nějaký lidi koukali, oni si myslí, že tady snad recituje nějakou báseň. Tak děkuji za pozornost. Tak jsme tady přešli most a dojdete k takovému kruháčku. Odkud jezdí lanovka nahoru, ale byla tam hrozná fronta, takže jsme to vyšli tady nahoru těma serpentinama, trvá to asi 10 minut.
které najdete Královský palác, Hradní vrch a Matyášův kostel. Hned za ním je Starbucks, takže tam se můžete dát pauzu. My jsme chtěli své slanovku, ale je tam fronta jako blázen, takže jdeme tady serpentinama nahoru. A furt nás tady někdo přemlouvá, aby jsme jeli nějakým hip-hop busem a official castle busem. A na to jim kašlem, to se radši zajdeme někam na pořádný dlabanec a na víno večer. A do Starbucksu. Jo. Já jsem hrozně unavený. Ty jsi ještě jeden paralén. Jo, dobrou noc. To je blázen, když bys tady mohl svalit a co bych tady dělala. Jdeme nahoru a našli jsme tady zkratku, takže já tu vezmu tu, dejme jedno, co se ostatní pomyslí. Chceme tam být co nejrychleji, chceme si dát kafu. Rozpoutali jsme tady zkratkovou mánii a všichni lezou tady tím kopcem. Tamhle je ten parlament, jak jsme tam byli ráno. A od toho Matyášova kostela potom jezdí autobus, který vás doveze dolů, dolů, dolů až sem. Na Dachrenster a odtud jsme zase šli potom na Mazltov, to je další ten Ruinpark. Konečně mám lokální pivo, ne zlatýho bažanta, postřižiny nebo a jaký jsi vzal teda značku? First, jmenuje se First a je to IPA. Třetí den jsme zase u nás sedli tady na autobus, jeli jsme sem do centra a skočili jsme si tady do Vintage Garden na snídani. Ahoj, já už tady čekám asi dvě hodiny.